Říká se mu hřbitov bláznů, ten v areálu bohnické léčebny. České zajímavosti i aktuální informace přináší i tento týden reportážní magazín z Metropole. Vítám vás při jeho sledování. Smrt není zlá, smrt je jen kus života těžkého. Co strašné je, co zlé je, to umírání je. Verše Jiřího Volkra, které většina z nás slyšela ve školních lavicích, vystihují nejen osud básníka, ale také neboštíků, kteří jsou pochováni na bohnickém hřbitově. Přezdívá se mu nelichotivě hřbitov bláznů, láká ezoteriky i lovce duchů a záhad. Je opředený řadou legend pohřbení jsou na něm převážně pacienti z ústavu prochoromyslné, jak se na počátku 20. století jmenovala dnešní psychiatrická léčebna v Bohnicích. Hřbitov začal fungovat v roce 1909, ale nejvíce se zde pohřbívalo v období první světové války. To vypukla tyfová epidemie. Zde je pohřbeno více jak 4 000 pacientů bohnické léčebny. V době svého vzniku patřila k největším zařízením svého druhu v Evropě. Bylo to v podstatě soběstačné městečko s vlastním statkem, elektrárnou, vodojemem, a také s divadlem, kostelem a hřbitovem. Tam bylo 3000 pacientů, personál, 15 lidí. Doba byla taková, že jste museli samozřejmě pouřbívat do těch tří dnů což bylo pravidlo. V té době byly psychické poruchy ve společnosti tabu. Rodiny se za své nemocné styděly a ani po smrti s nimi nechtěly mít nic společného. Proto bylo i zvoleno místo 700 metrů směrem k Vltavě na takovém vltavském ostrohu. A architektem, který navrhl celé řešení hřbitova, byl Václav Roštlapil, což byl ten samý pán, co postavil většinu těch reprezentačních vil právě v samotném ústavu. Prvním pohřbeným byl jedenáctiletý František Janovský, postižený hydrocefalem, který zemřel na tuberkulózu. V knize Úmrtí je u jeho jména poznámka Nepovolali kněze. Smutný důkaz toho, že rodiče o postiženého chlapce zcela ztratili zájem. Na hřbitově nebyly pochováváni jen chovanci ústavu, ale také ošetřovatelé, řádové sestry, dokonce i místní dělníci nebo úředníci. Nejvíce se potom hřbitov rozšířil za první světové války. V Tridensku, což je dneska sice v Itálii, a tenká to ještě bylo v Rakousku, Uhersku, existoval také ústav pro chory V roce 1916 se rakouské úřady rozhodly, že ho že ho budou vlastně rušit a lidi budou transferovat. Sto nemocných bylo přemístěno právě do Bohnic. Téměř polovina z nich zemřela při tyfové epidemii a byla zde pochována. Jejich památku připomínaly dvě destičky u vchodu do kapličky, které vysvětlil ve 30. letech arcibiskup Karel Kašpar. Místo odpočinku zde také našli vojáci z první světové války. Hodně vojáků se tak říkají zbláznilo, pomátlo se. Tím pádem oni se dostávají i, i do tohoto ústavu. Na úctění památky zemřelých C a K vojáků byl na Hřbitově postaven pomník nesoucí nápis v latině. Těla jsou dána do hrobu, ale život vlasti. Potud fakta doložená historií. Pak je zde řada dohadů, ale které mohou hraničit s pravdou. První legendou, která se s hřbitovem pojí, je, že je zde možná pohřben Gavrilo Princip, vrah následníka rakousko-uherského trůnu Františka Fernanda Deste a jeho manželky. 1. května 1918 tady byl pohřeb za asistence vojáků z Terezínské pevnosti. A samozřejmě tři dny předtím zemřel v Terezínské pevnosti jediný vězeň a to byl Gavrilo. Takže si lidi a vlastně veřejnost spojila, že by zde mohl být. Druhou nepodloženou legendou je, že by zde mohl být pochován vrah Otílie Vranské. Slovenské prostitutky, její tělo se našlo na části rozřezané ve dvou kufrech ve vlakové poště v roce 1933. Případ tenkrát vyšetřoval kriminální rada Vaňásek. Před obraz rady 20 z filmového seriálu Hříšní lidé města Pražského. Později se k případu vrátil jiný kriminalista, Miloslav Nečásek přišel na to, že by to mohl být právě jakýsi četař, četař pavlíček, eh, který v té době sloužil na Slovensku na vojně, ale nějak jsem podařil doložit, že se v uvedený den nacházel v Praze a že byl označen jako jeden z podezřelých svědky. Pavlíček se někdy e, ve 40. letech dostal do bohnické léčebny, tam spáchal sebevraždu. Do dneška nikdo nevíme, kdo zavraždil tyhle Vransko. Tajemný a ponurý vzhled Hřbitova zlákal i filmaře. Atmosféru Hřbitova využil v roce 1984 režisér Miloš Forman pro scénu ukládání Mozarta do hromadného hrobu ve filmu Amadeus. Letos 18. února by slavný režisér oslavil 90. narozeniny. Další tajemná událost se odehrála v roce 1996. Na hřbitov zavítala baronka Margaret Tečerová, v té době už bývala předsedkyně britské vlády. Proběhla zde tajemná exumace ostatků. Pár hodin před jejím příjezdem tady jeli ty vozy, které stříkají tu silnici, aby se neprášilo. Tak se tady objevila uh, paní tečrová a hledala vlastně nějakého příbuzného tuším z manželovej strany. Hrob pomohla baronce najít postavička místní galerky, přezdívaná tetovaný Ferda. A on přislíbil, že za, za e, basu růmu, jim teda dotyčný hrob ukáže, takže o mu poskytuje ten rum, češ. on tedy ukázal ten hrob a ten prý to skutečně byl, že stělo se to podle nějakých prstenů. Na Bohnickém hřbitově se přestalo pohřbívat v roce 1963, kdy přešel pod zprávu pohřební služby. Od té doby již jen pustne a chátrá. Těsně před Sametovou revolucí dílo zkázy dokonali vandalové, kteří zapálili kapličku smárnicí. Dobrým duchem hřbitova je již deset let právě Jiří Vítek, který se o něj dobrovolně stará. Já jsem pracoval jako hasič, tam jsem zachraňoval živý, tak jsem si řekl, že bych mohl taky píchnout mrtvým. No. Prostě jsem si ho zamiloval a je to moje srdcovka. Když viděl, v jak strašném je hřbitov stavu, pustil se do jeho záchrany. Jiří Vítek inicioval také převedení Hřbitova z majetku ministerstva zdravotnictví na magistrát. A pak jako radní Prahy 8 se zasadil o to, aby byl převeden do zprávy městské části, k čemuž nakonec v loňském roce došlo. Hřbitov se tedy po mnoha letech dostal do rukou těch, kteří o něj budou pečovat. Ten plán je paradoxně možná nečekaný zachovat to místo tak jak je, aby se zde ne, neuskutečnily nějaké velké rekonstrukce, které by narušily ten genus loci. Zatím se neplánuje, že by hřbitov byl volně přístupný, ale budou zde probíhat komentované prohlídky minimálně dvakrát týdně. Sabina Janovicová, Česká televize.